Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 26. dubna, od mikrofonu vás za společnost XT Broker zdraví Jaroslav Richta. Po tom úterním růstu na akciových indexech za sebou máme další trochu takovou línější seanci. Včera i předevčírem ty americké indexy zase ztrácely, i když ty ztráty nebyly nějak velké. Vidíme S&P 500 0,4%, Dow Jones klesal trochu více, 0,5%, přičemž ale držíme se v případě S&P 500 stále na tou hranici 2900 dolarů a blížíme se vlastně k tomu historickému maximu, které jsme v podstatě, nebo které jsme se v podstatě dostali vlastně začátkem tohoto týdne, ale ještě jsme úplně nějak přesvědčivě nebreakli, takže na S&Pčku stále bojujeme vlastně s touhletou rezistencí, která zatím teda drží, ale pokud všechno půjde tak, jak zatím jde, tak si dovedu představit, že i velmi snadno a docela i plynule můžeme v těch dalších obchodních seancích breaknout. A jinak, co se týče těch fundamentů, které včerejší seance nabídla, zase až tak moc tam toho nebylo, v podstatě zajímavé věci, co tak to byla pokračující výsledková sezóna samozřejmě, měli jsme tam velké firmy jako Facebook, například dočkali jsme se výsledku objednávek zboží dlouhodobé spotřeby ze Spojených států, které byly o něco lepší, než se očekávalo v té jádrové i v té celkové podobě, a dočkali jsme se vlastně těch počtů žadatelů o podporu nezaměstnanosti ze Spojených států, což ale všechno byly výsledky, které víceméně nebyly nějak úplně zásadní pro ten celkový sentiment. O čem ale chci mluvit, tak to je, já už jsem tady totiž 2 dny nebyl, takže se k tomu chci ještě vrátit. A to je ten docela výrazný růst, který momentálně pozorujeme vlastně na všech dolarových párech. Když se podíváme třeba na eurodolar, tak v tomto týdnu skutečně velmi, velmi zajímavý pohyb. Vlastně eurodolar už nám udělal nějakých 135 pipů. Dolar nám tak začíná docela pěkně posilovat a snažíme se nějakým způsobem breaknout to pásmo, ve kterém jsme se drželi v těch minulých několika týdnech. A to je docela zajímavé, protože těch důvodů k tomu breaku zase až tak moc není, protože když se podíváme na všechny ty opravdu důležité metriky, to jsou třeba úrokový spread mezi Amerikou a Německem, tak ty se zase až tak moc nezměnily. Vidíme, že v Americe ty výnosy jsou na nějakých 2,5%, což je v podstatě úplně tak, jak to bylo v minulosti. V Německu nám ty výnosy klesly na minus 0,1%, což je trochu níže, ale zase na druhou stranu, my jsme na těchto úrovních vlastně byli už před pár dny, takže zase úplně nějak výrazně se ta úroveň nemění. Takže ten úrokový spread mezi Evropou a Amerikou v podstatě zůstává stabilní. A co je zajímavé, tak to je i to, že velmi stabilní zůstává i ten výhled pro úrokové sazby ve Spojených státech. My stále počítáme s tím, že Amerika sníží sazby a že je sníží z 60% pravděpodobností do konce letošního roku, což mi přijde přehnané. Já si nemyslím, že budou snižovat sazby v Americe, ale čekal bych, že když už teda nám dolar začíná konečně posilovat, tak by měla trošku klesat ta pravděpodobnost toho snižování sazby, že ono se to neděje. Takže já si nemůžu pomoct, ale mně připadá, že ten růst dolaru, jakkoliv mě dává docela smysl, protože já si myslím, že ten výhled pro sazby je až příliš pesimistický, tak ten růst dolaru je v podstatě není podepřen nějakým úplně silným fundamentem. Takže zajímavá situace a uvidíme, co se čemu přiblíží. Jestli ten výhled pro sazby začne klesat, a nebo respektive, že ta pravděpodobnost snižování sazeb začne klesat v Americe a to by samozřejmě odpovídalo tomu, že dolar je takhle silný, anebo začne se dolar vracet zpátky k tomu výhledu pro sazby. Já osobně si myslím, že by se měla spíše přizpůsobit tahle ta věc, to znamená, že by měla začít klesat ta pravděpodobnost snižování sazeb, což ale podle mého názoru klidně může přispět ještě k tomu, že nám dolar bude dál posilovat. Takže zajímavá situace, uvidíme, jak se to v těch dalších dnech bude vyvíjet. Těžko si vysvětlit ten růst dolaru, možná nějakým způsobem spekulace na to, že přece jenom ta kondice americké ekonomiky je lepší než kondice evropské ekonomiky, jenže to by zase mělo být vidět nějakým způsobem v tom výhledu pro sazby nebo v těch dluhopisových výnosech, ale tam to zatím nevidíme. Takže jsem opravdu zvědavý, jaký bude ten další vývoj na dolaru. Ale zatím čistě fundamentálně to rally na dolaru podle mě nemá úplně pevný základ. I když sám o sobě si myslím, že dolar by měl mít v těch dalších týdnech, měsících výhodu proti euru, právě proto, jak moc pesimistický je trh ohledně toho snižování amerických úrokových sazeb. Takže jestli jste toho trošku chytří, tak snad jsem vám to dokázal nějak objasnit. Chápu, že to není úplně jednoduché. V každém případě, samozřejmě dolar posiluje na všech těch měnových párech, takže vidíme, že i na páru s Librou docela, máme hodinový graf, docela nám
vlastně breaknul oba dva ty supporty bez nějakých větších problémů. Japonec, ten se relativně drží teda na pádu s americkým dolarem, tam dokonce Japonec dokázal lehce zpevňovat během té včerejší sance. Tu má nějakých 111,70. Kanaďan samozřejmě slabší, breakli jsme z toho pásma. Australan slabší, tam není moc co řešit, tam všude je to podobné. Nebo Zovandian také. Zlato se nám drží na nějakých 1280 dolarech, stříbro 15 dolarů v podstatě, rovněž bez nějakých velkých změn. Ropa 73,50, taky v těch posledních dnech. Relativně v pohodě po tom, co vlastně vzrostla díky těm zprávám o tom, že Amerika neprodlouží ty výjimky pro dovoz ropy z Iránu. Takže tolik k včerejšku. Jinak, co se dnešní seance týká, tak samozřejmě všichni tak nějak čekají na to, jak dopadnou hlavně ty HDPčka, respektive ty výsledky hrubého domácího produktu, které bude zveřejňovat Amerika ve 14.30. Jedná se, pokud se nepletu, o první vlastně výsledek za první kvartál, takže tam vždycky bývají, nebo můžou být nějaké odchylky od konsenzu. Trh počítá s 2,3%. Plus vlastně v tom minulém měsíci to bylo 2,2%. Jak máme tam dneska ještě index spotřebitelské důvěry v 16 hodin, to může být také teoreticky zajímavé. A to je víceméně všechno. Evropa je dnes bez důležitých dat, takže jsme zvědaví hlavně na tu Ameriku. Plus samozřejmě na ten další průběh výsledkové sezony. Takže tolik pro dnešek ode mě vše, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost. Sledujte nás na našich sociálních sítích, Twitter, Facebook, Instagram, na našich webových stránkách a já se budu opět v příštím týdnu těšit. Naslyšenou.